současně z nich jeden zcela určitě znáte. Vánoční koledy. To je právě koleda, o které si většina lidí myslí, že je to lidová, protože se hodně zpívá, je hodně známá, ale jak vidíte, je to umělá píseň a napsaného autora, jo? Tak Matěj, pokračuj. 45, jo? Můžeme si to zpívat u koledy, máte tady dotaz, jo? Ano. To mi pošleš. Byl vynikající orčet, proto jeho instrumentální skladba významné tradiční jeho scénáře a slováci se do toho přidávají odborný vztah. Ukázku a když chceme dál Strážďanek, prosím tě, Jardo. Jo, Strážďanek, jo,